Zdravím všechny, tohle je Bruselský diktát, já jsem Ondřej Houska a je tady se mnou Michal Půr. Čau Michale. Čau. A jak jsme slibovali, ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák ze STANu, vítejte. Dobrý den, děkuji za pozvání a těším se. Děkujeme za návštěvu. My těch hostů neděláme moc a vás jsme si vybrali z mnoha důvodů, což je logický a bavili jsme se o tom už nějaký čas. Ale já mám první otázku. Pojdi. Já jsem slyšel. Teď tuhle nečekáte určitě. Já jsem trochu znervózní. A já vím, co přijde, že my jsme se o tom bavili já v hospodě. Já jsem slyšel, že vaše manželka vám rozmlouvala, abyste se stal ministrem. No to velmi, ta to hrozně nechtěla, samozřejmě. No. Proč? To pravda. No tak protože jsem jí slíbil, když jsme se vrátili z poslední mise v Kuwaitu, že až skončím, tak půjdu do penze. A skutečně jsem v roce 21 odešel v červenci do penze a viděl jsem ji akorát do prosince, stal jsem se náměstkem a už to se jí moc nelíbilo. A když potom přišlo jako teda ta nabídka, že bych měl být ministrem, tak ona byla velmi zásadně proti. Jeden důvod je osobní, který jsem teď nebudu tahat, ale hlavně prostě my jsme si slíbili, že budeme mít psa a že já s ním budu doma. A teď najednou prostě bych buď musel mít psa na ministerstvu, anebo nebýt ministrem. Ani jedno z toho nebyla úplně průchozí varianta, takže ona to fakt nechtěla. Takže psa nemáte? Nemáme. Zatím? Ještě ne. Až skončí vláda? 25 takový je plán. Čili vy jako každý politik neplníte sliby? No jasně, to je... ale já se snažím plnit sliby voličům a pak tím pádem nesplním některý slib manželce. No. Na druhou stranu vy říkáte 25 konec, ale zase, když se člověk baví s lidma ze STANu, oni by vás rádi viděli v těch volbách 25. To nevím, s kým jste se bavil. No, to nebudu si nemůžu říkat, no, ale je to důležitý. Je to důležitý člen hnutí STAN. Takhle, my jsme, když jsem přijal tu nabídku, že budu náměstkem ministra zahraničí v prosinci 21, tak jsme byli s panem Vítkem Rakušanem domluveni, že to bude na rok. Právě kvůli tomu slibu pes, vnoučata a tak. A slíbili jsme si, že budeme pátrat ten rok, jestli bychom nenašli, že najdeme nějakého adekvátního náhradníka. To se bohužel v prosinci ukázalo jako slepá ulička, protože ten náhradník nám řekl, nejdu do toho. Takže já jsem to s mojí ženou teda probral. A dohodli jsme se, že dosloužím s touto vládou do roku 25. A tohle to Vít Rakušan dobře ví a myslím si, že žádné další horizonty ve své politické kariéře v tuhle chvíli nevidím a neplánuju. A mám pocit, že když mě bude těch 70, že je to skoro čas, aby už jako vy totiž vypadáte strašně mladě a lidi no. To mate. Já jsem slyšel konec vašeho diktátu a hrozně jsem se pířil. No, my jsme seděli se skupinkou vlivných celkem lidí, řekl bych, v restauraci a říkali jsme jim, máme toho Dvořáka příští díl. A oni říkali, no my jsme slyšeli, že on je nejstarší ministr, to jste se blbě koukali. Ne, Válek, Bek, ty musí být starší, teď jsme je urazili právě. Ale jo, tak teď jsme vám zalichotili a teď jdeme teda a ještě když jsem tam chodil na vládu občas za pana ministra Lipavského jako jeho náměstek, tak ono se to nečeká, že náměstci něco říkají, ty tam mají jenom sedět a mlčet. A já jsem jednou nějak to nevydržel v té debatě a říkám, podívejte se, já jsem tady z vás ze všech nejstarší, tak si osobuju právo k tomu taky něco říct. A pan premiér Fiala potom ke mně přišel a říkal, já jsem si vás musel najít v Google, vy jste říkal, že jste nejstarší a vy fakt jste. Takže asi klamu tělem, ale to není asi to podstatný. Tak to je dobrý dar. Jo. To bych bral. Tak počkejte, až vám bude 70. Když se toho dožije. No, nejstarší ministr, teď teda jdem do vás. Jo, no, pojďte. Čemu jste dobrý? Ministr do počtu, jak říká hnutí ANO. Není na tom něco pravdy v tom smyslu, že proč máme ministra pro evropské záležitosti? Pomiňme to, že to vzniklo za předsednictví kvůli tomu, že státní tajemník nemohl na radě pro všeobecné záležitosti zastupovat nebo řídit tu radu, jo, to sem netahejme. Ale předsednictví skončilo. A úlohou ministra je asi hlavně evropské záležitosti koordinovat, jo? Koordinovat česko-evropskou politiku. Tak nám řekněte, co jste skoordinoval, jo? Debata k euru, kakofonie z vládní koalice, jo? Právo veta, to, jak rozšířit EU, kakofonie, jo? Tak čeho jste dosáhl zatím? Proč vás platíme z našich daní? Hezký, děkuju. No takhle, ono, čeho jsem dosáhl, je těžko úplně formulovat, protože moje případné úspěchy jsou úspěchy pana premiéra a moje případné neúspěchy jsou neúspěchy moje, jak už to tak bývá. Ale vy se ptáte, aspoň jestli tomu dobře rozumím, na to, k čemu je dobré ministerstvo, nebo proč máme, nebo nemáme mít ministerstvo pro evropské záležitosti. Jedna z možných odpovědí, když to mají ve 14 zemích, tak to asi nějakou váhu má. A druhá, to, co jsme si vyříkávali s panem premiérem, ne úplně přímo při nástupu, ale po nějaké době,
On mi říkal, a já jsem velmi rád, že to takhle vidí, on říkal, že sám, i kdyby nebylo předsednictví, že by velmi usiloval o to, abychom měli ministra pro evropské záležitosti. Prostě proto, že Evropská unie je dneska nedílnou součástí naší reality ekonomické, politické, kulturní a ta dlouhodobě avizovaná jakási nedůvěra nebo odtažitost nebyla úplně dobrým signálem. Druhá věc je, že existuje cosi, co se jmenuje Rada EU pro obecné záležitosti, takzvaný GAC, kam spadají agendy, které jaksi nepřísluší těm jednotlivým rezortům. Životní prostředí je jasný, energetika je jasný, finance víceméně jasný, zahraniční politiku máme jakoby jednotnou a tak dál. Ale pak jsou ty věci, právě o kterých jste se bavil, budoucí rozšiřování, způsob hlasování, no, přijímání nových členů, změny institucionálního rámce a tak dál. A to vlastně jakoby nepřipadá nikomu. Logicky by tohle asi tím, jak je to průřezové, připadalo na úřad vlády a pana premiéra a on mi vysvětloval, že si myslí, že je dobře, aby tyhle agendy prostě byly v Česku zaštiťovány autoritou, nikoli mojí osobní, ale té funkce. To znamená, i kdyby to s odpuštěním dělala cvičená opice, tak to v podstatě jaksi tím, že je to ministr a ne státní tajemník nebo náměstek, takže to zvyšuje jaksi váhu toho státu při těch jednáních u toho stolu. A já to tam vidím, že samozřejmě, když tam sedí ministři, tak přeci jenom se jim naslouchá trošku jinak, než když tam přijede nějaký náhradník. A to třeba i když přijede náhradník za existujícího ministra, ale i když je tam státní tajemník. Ne, že by neměli možnost se vyjadřovat, ale přeci jen prostě ministr je ministr, je to člen vlády, takže to je jedna věc. Druhá věc, a to si nezastírejme, vláda je pětikoaliční a má nějaký půdorys. A když mě pan předseda Vítek Rakušan lákal, ať do toho jdu, a já jsem věděl, že budu mít tu bitvu s tou manželkou, tak mě říkal, to není jenom o té Evropě, já bych taky chtěl, aby si byl členem vlády, protože v té vládě se prostě diskutují některé zásadní věci a já bych potřeboval, aby tam byl někdo s tvým, řekněme, drivem nebo prostě s tvým nasazením, s tvým zakotvením, abychom měli některé ty diskuse trošku jakoby vybalancovanější. Takže to je taky úloha člena vlády, který je mimo jiné ministrem bez portfeje a má na starosti evropské záležitosti, ale i to je nezpochybnitelná úloha ministra. Prostě je účastníkem vládních jednání, hlasuje, rozhoduje, spolurozhoduje, debatuje. Jenom ještě k té koordinaci, jo? Protože vím třeba, když Polsko, Maďarsko, Slovensko chtěli zavřít hranice ukrajinskému dovozu zemědělských produktů s argumentem, že to poškozuje domácí zemědělce, tak na ministerstvu zemědělství českým byly hlasy, udělejme to taky, protože chudáci naši zemědělci, jo, třeba ministerstvo průmyslu striktně nepřichází v úvahu, zbláznili jste se. A teď bych čekal, že bude nikoliv ministr pro evropské záležitosti, ale vicepremiér pro evropské záležitosti s tou autoritou, ideálně z nejsilnější vládní strany a ten řekne, my to chceme prostě takhle, jo? Který rozsekne ten spor těch dvou ministerstech. A to jako vaše autorita není vlastně. Ne, to rozhodně není a taky jsem říkal, já vlastně v některých těch věcech nahrazuju nebo supluju úlohu právě premiéra, možná případně prvního vicepremiéra nebo vicepremiéra pro Evropu, protože zdá se, že v tomhle tom se shodujeme, že prostě ta Evropa do našeho života zapadá strašně silně a samozřejmě, že některé otázky vidí různé rezorty různě. Ono se to vlastně promítá v orgánu, který se jmenuje Pracovní výbor pro EU, kde se každý týden scházejí zástupci všech ministerstev a dalších státních institucí a předkládají nebo informují se navzájem o tom, co zrovna je v agendě v Evropské unii a jestli je tam nějaký problém, jestli je tam problém z hlediska českých zájmů nebo priorit, anebo jestli je tam nějaký konflikt mezi jednotlivými rezorty. Uvedu příklad, který doufám nikoho nenaštve, debata o tabáku. Jinak budou na tabák koukat ministerstvo zemědělství a jinak ministerstvo zdravotnictví. A teď je otázka, který ten pohled by měl nějakým způsobem převážit, jaký bychom potom jako Česká republika měli prezentovat v Evropě. Když takový konflikt nastane, tak to jde do takzvaného vládního výboru pro Evropskou unii, kterému předsedá předseda vlády, probíhá vždycky na začátek jednání vlády a má tam jeden, dva body. A tam by se mělo buď už potvrdit, že mezi tím se podařilo ten konflikt nějakým způsobem zharmonizovat, najít kompromis, najít průchozí řešení, anebo hlasováním rozhodnout. Takže ono to vlastně jakoby funguje, ale máte úplnou pravdu, já nejsem ten hráč, který to nějakým způsobem posouvá nebo může nějak zásadně ovlivnit. Já to vlastně jenom přinesu na stůl, na tu vládu. Jaká je ta vláda uvnitř? Protože na první pohled je proevropská. A teď dostaneme se k debatě o euru a podobně. Na druhý pohled je zjevný, že jsou tam lidi, kteří nejsou asi úplný evropský nadšenci. Eurohujeři. to nejsou eurohujeři. Tak jaká je uvnitř?
Já musím říct, že já mám pocit, že je překvapivě velmi konzistentní a soudržná a je schopná se domlouvat a hledat společná řešení. Já nechci říct kompromis, protože to někdy zavání takovým nějakým zbabělým řešením, ale měli jsme to štěstí, že jsme měli od začátku několik společných cílů, pak nám ještě ta válka trošku pomohla. Paradoxně je to hnusný, že to takhle řeknu, ale vlastně měli jsme najednou velké téma, kterým jsme byli naprosto jednotní a byli jsme schopni spoustu těch dalších věcí jakoby odložit, nechat být. A myslím si, že to společně prožité období těch krizí, že tu vládu jakoby lidsky dalo hodně dohromady, že fakt se máme, ať se na mě kolegové nezlobí, já to tak mám, máme se rádi. Máme skupinu signálovou, kde si prostě píšeme kromě služebních věcí i docela příjemné osobní věci a tak. Takže já si myslím, že lidsky ta chemie, jak se tomu říká, že to docela dobře funguje. A že samozřejmě i díky roli nebo způsobu nastavení osobního pana premiéra se daří ty věci neustále jakoby zharmonizovat, dát do klidu, protože on je ten člověk, který je schopen nás chvilku poslouchat a pak to nějakým způsobem shrnout, nabídnout nějaké řešení, které by mohlo být přijatelné pro všechny. Na druhé straně, a to je možná to, na co narážíte, teď se blížíme po těch dvou letech k době, kdy zkrátka některá ta témata uzrála. Některá ta témata se pro některé koaliční strany stávají zásadními či alespoň zásadnějšími, než to dosud bylo. Válka sice ještě neskončila, ale prostě stala se součástí naší reality. Už na to máme jasný názor a nemusíme se tím nějak dlouho zdržovat a debatovat. No a tak se prostě objevují téma, jako asi se k tomu dostaneme, euro, stejnopohlavní sňatky, Istanbulská smlouva, kde zkrátka říká se tomu neúplně přesně a dobře kulturní války. Já bych neřekl, že jsou to kulturní války, já si myslím, že jsou to trošku hodnotové spory. Ale zase není to něco, na čem by ta vláda měla padnout. To jsou všechno věci, kde na to prostě můžeme mít jiný názor. Ale právě s vědomím toho, že ten náš společný úkol je dovést tuhle zemi k nějaké lepší zásadní východní situaci, než jaké jsme ji převzali od Andreje Babiše, tak v tom se shodujeme a jsme schopni, jsem přesvědčen, že jsme schopni ty případné, ať už kompromisy, anebo řekněme prohrané bitvy spolknout. Že kdo prostě je, víme, co je ta vyšší hodnota. Kdo je největší euroskeptik té vlády a kdo je největší eurohujer? No, největší eurohujer. To bych si nedovolil takhle úplně se sám sebe nominovat. Je to trošku bulvární. Ale tak určitě STAN je prostě ze své podstaty od začátku výrazně víc pro nakloněný euro či našemu zapojení do evropských struktur. Stejně tak Piráti, konec konců byli jsme ve společné koalici. Myslím si, že i Topka to takhle má. Ano, a tak už se eliminační metodou dostáváme k tomu, kdo tam případně tak úplně nadšený optimista není. Ale premiér to má asi třeba jinak než část. Já jsem to několikrát říkal a už se mi to úplně nechce pořád jako hodnotit pana premiéra z tohohle pohledu, ale asi nejsem sám, kdo vidí posun, názorový posun pana premiéra. Asi když si vezmeme knížky nebo publikace, které psal před 5-6 lety, kdy všechno špatné je v Bruselu, tak myslím si, že i jemu výrazně, jak si ho posunula na tom spektru, ta zkušenost s úspěšným předsednictvím, kdy každý z těch ministrů si to prostě zkusil v tom Bruselu, že vlastně to není nějaký zlý Brusel, který nám tam u toho stolu nadiktuje, tohle si napište a doma udělejte, ale že se tam skutečně řeší, diskutuje, debatuje a že se dokonce, když to máte dobře udělaný, dá i prosadit něco, co tam původní většina vůbec nechtěla. Bys Euro 7, který to krásně dokazuje, kde si naši lidé, ať už Saša Vondra v parlamentu nebo pan ministr Kupka v Evropské komisi odpracovali svoje, nebo v Evropské radě. A dokázali jsme posunout prostě ten názor někam jinam. A myslím si, že tahle zkušenost velmi pozitivně ovlivňuje vlastně všechny členy vlády, kteří si tím prošli a zjistili, že ten Brusel není nepřátelská entita, kam vysazujeme záškodníky do zad, do týlu, ale naopak je to místo, kde se máme možnost bavit a máme možnost dokonce i něco prosadit. Takže já myslím, že ta zkušenost i těm euroskeptikům původním docela otevřela oči nebo umožnila nahlížet na to jinak. A já si nemyslím, že by dneska ve vládě byl nějaký úplně zásadní klausovského typu eurobijec. Ale samozřejmě ty strany mají nějaké svoje ideologické základy, nějaké svoje postuláty, z kterých vychází a mají nějaké svoje voliče. A musí nějak balancovat. Já zase nechci se pouštět do ledví jednotlivých stran, ale myslím si, že třeba průměrný řadový volič ODSky vůbec není tak konzervativní, jak se někdy někteří členové, titulní reprezentanti prostě prezentují potom v médiích nebo na veřejnosti, ale do toho já se vůbec nechci pouštět. Jo? To není ani můj problém, ani téma, který bych uměl a chtěl řešit. Jenom ještě jedna představu jako personální otázka. Martin Kupka, ministr dopravy ODS, o sobě prej před úředníkama říká, že je nejeurooptimističtější ministr ODS. To sedí podle vás?
zase já nejsem soudce, ale a nechci být a nechci někomu dávat nálepku, tenhle je hodnej, tenhle je zlej a tak, ale viděl jsem ho v nějaké veřejné debatě teď, jak běží vlastně od začátku roku hodně intenzivně debata o euru. A taky se mi zdálo, že vlastně je velmi umírněný a že nechává nějaký prostor pro diskusi a že nevolá po okamžitém odvolání mě z místa ani po okamžitém vypsání referenda a že prostě si uvědomuje, že vývoj nějakým způsobem pokračuje a někam se to sune. Mimochodem odbočím, pan ministr Stanjura měl hrozně zajímavý rozhovor, už nevím kde, a taky nechci dělat reklamu jinému médiu než vašemu. A tam říkal, že on sám má pocit, že v ODS se to vyvíjí, že jestliže na počátku nebo před 2-3 lety byl jeden člen ODS pro euro a 9 proti, takže dneska je to 4-6 a to je možná schválně trošku při zemi, možná už je to 5-5 nebo 6-4, já nevím. A to znamená, že i oni sami, ti lídři ODSky si uvědomují, že nějakým způsobem se ta společnost vyvíjí. A teď jde jenom o to, jestli budou ochotní jaksi reflektovat tenhle vývoj a začít ho sami podporovat a říkat, podívejte se, tak už jsme si to 20 let zkusili, možná je na čase na to nahlédnout nějak jinak, anebo jestli naopak jim buď sebezáchovy, nebo já nevím, jak to nazvat, zavilí, musíme zacouvat zpátky do toho klasického klausovského paradigmatu, prostě všechno z Bruselu je špatně a my budeme ti poslední, kteří zachrání národ před zlým Bruselem. Tohle já neumím říct a nechci jim radit, já bych věděl, jak na to, ale to je samozřejmě věc politiky a k tomu se dostanou. My jsme fair, tak my nemáme problém přiznat, že to, že, 4-6, že to je 4-6 v ODS, řekl ministr Stanjura v podcastu Crunch na Czech Crunch na médiu Czech Crunch. Mezi členama ODS se to pravděpodobně hýbe, na druhou stranu v národě tak úplně ne, lehce přes 20% lidí chce euro. Jak můžete prosazovat jako rychlý přijetí eura za situace, kdy to chce jenom 1/5 občanů? My to neprosazujeme. To je další mýtus. No, vy chcete, abychom přijali přece euro, ne? To chceme, no. Ale neříkáme rychle a neříkáme hned a neříkáme násilím. Tak jak teda rychle? Celá ta debata, která v tuhle chvíli běží a je nasvícena nebo výrazně akcentovaná vystoupení pana prezidenta, tak začala někdy na konci listopadu, kdy přišel do mezirezortního připomínkového řízení dokument, který zpracovává Česká národní rada a ministerstvo financí. Má to Česká národní banka. Pardon. Jasně, ale rozumíme. Tak jsem 5, myslel jsem 10. Nejstarší ministr. Nejstarší, už mám nárok na trošku. No ne, ale pamatujete trošku, tyhle instituce. No, Bidenu. To mi taky to ne. Ale nebyl jste náhodou poslancem České národní rady. Ne, byl jsem dělníkem na jatkách. Česká národní banka a ministerstvo financí zpracovávají dokument, mají to uloženo usnesením vlády, každý rok to musí předložit a má to být vyhodnocení, jak jsme připraveni a co s tím dál. A letošní dokument byl pro mě docela překvapující, protože konstatoval, že vlastně všechna kritéria pro případné přijetí eura budeme schopni v roce 2024 nebo 2025 velmi pravděpodobně plnit. A na konci přesto, v rozporu s tím, co tam na těch 30 stránkách je, je napsáno, doporučujeme nedělat nic. A to byla ta chvilka, kdy my jsme řekli, ale počkejte, to přeci jako nedává smysl. A protože ve vládním programovém prohlášení máme napsáno, co nejrychleji naplnit maastrichtská kritéria, tak jedno z maastrichtských kritérií je vstoupit do systému ERM2, to znamená nějakým způsobem vázat národní měnu na kurz eura a prokázat, že jsme schopni v tom 15% plus, 15% minus intervalu prostě 2 roky tu měnu udržet, což jsme nepochybně schopni. A tudíž my jsme jenom vyslovili názor, že takto pojatá zpráva má překvapivě nesrozumitelný závěr a že si myslíme, že by závěrem mělo být, pojďme zkusit vstoupit do ERM2. Uložme ministru financí, aby začal jednání s Evropskou komisí, případně s dalšími institucemi, abychom do toho systému mohli vstoupit. A teď budeme nějakou, když by to prošlo tak, jak bychom my chtěli, tak budeme nějakou dobu jednat, řekněme několik měsíců, pak možná vstoupíme do ERM2 a 2 roky budeme fungovat v systému ERM2 a jsme v roce 26. To už je nová vláda. A ta nová vláda jenom bude mít na střídmeném podnose, plníme kritéria, protože zřejmě ekonomika se odráží ode dna a budeme schopni se do toho vejít. To už vypadá velmi nadějně. A plníme i to, že jsme byli 2 roky v systému ERM2, tedy jsme schopni udržet stabilitu kurzu. A teď tedy, vládo, ukaž, chceš, nechceš. A já dokonce umím si představit, že ta vláda řekne,
dobře, jsme připraveni na vstup do eurozóny, udělejme referendum. Není k tomu důvod, ale pokud by si chtěli jeho zachovat čisté ruce, my jsme to takhle nechtěli, tak ať to klidně rozhodne příští vláda prostřednictvím referenda. To znamená takový ten run, který teďka běží, že Dvořák se zbláznil a chce, abychom zítra už měli euro. To je prostě ale absurdní výklad toho, co se děje. Jedna věta k tomu, jasný, chápu, ale kdyby vy jste byl členem té příští vlády, tak přece v tom roce 26 byste řekl, jasně vstupme do eurozóny. No. A buď teda předpokládáte, že za ty kolik dva roky ta podpora raketově vzroste, anebo byste tam chtěl vstoupit s tou 20% podporou lidí? Já předpokládám, že za 2-3 roky, kdy ještě na to máme, tak by se ta podpora pro euro měla zásadním způsobem zvýšit, protože možná už teď první týden to vidíme, se ta debata konečně povede seriózně, i když ta současná se nevede úplně seriózně, ale povede se, v tuhle chvíli je hodně vyhrocená, ale já už mám jakési první velmi neznatelné nebo droboulinké náznaky, že ta nálada se právě mění. Jestli víte, na sítích si občas někdo dá takovou tu anketu, a je to, jsem vždycky pro euro, jsem vždycky proti euru, byl jsem proti euro a už jsem pro, a byl jsem pro euro a už jsem proti. A ten diferenciál, ten rozdíl mezi tím, byl jsem proti a jsem pro, a opačně, tak ten je vždycky pozitivní. To znamená, přibývá pomalinku lidí, kteří mají pocit, že to euro není úplně blbě. A je to mimo jiné taky proto, že dneska v médiích mají možnost slyšet i jiný argument. Tady se 20 let tohle téma prostě tabuizovalo, vůbec se o tom nemluvilo, bere nám to národní hrdost, bere nám to národní identitu, máme českou korunu a jsme Češi. Tyhle, nechci říct absurdní, ale hodně emotivní a iracionální argumenty převládaly před tou debatou. Podle mě teda největší roli hraje to, že euro mají Chorvati. Když tam všichni vyrazí, tak se cítí trochu méně ceně. Ale já zůstanu u té zprávy České národní banky. Ta je v připomínkovém řízení. Jo? No, ano. Ještě je pořád. Kdy se bude zhruba o ní hlasovat na vládě? Já nechci úplně dezintimovat, co se teďka všechno děje, ale pokud všechno půjde tak, jak já si teď v tuhle chvíli myslím a mám informaci, tak zítra by možná mohlo být tohle téma na K5, což je docela zásadní moment, kdy si možná konečně položíme karty na stůl a řekneme, co kdo chce a co nechce. Ale nevím úplně přesně, jestli bude možnost, aby tam byl pan premiér, protože vím, že má naplánovanou nějakou cestu a nevím, jestli tu ještě zítra bude. Indie. A to znamená, kdyby nebyl, tak by asi nebylo fér tuhle debatu začít jaksi na té nejvyšší politické úrovni vést. Ale předpokládáme, že by to někdy v lednu mělo přijít na stůl na vládu, protože mělo to tam být před koncem roku. Dostalo se to teprve 28. prosince do potrubí, tedy do toho mechanismu, který ty materiály vysílá, a je samozřejmě na panu premiérovi, kdy to zařadí, ale my budeme chtít, aby se to diskutovalo. Jenom technická, my přetáčíme náš pořad, jo? Takže zítra znamená i včera. Ale no, pojde. Každopádně jednoduchý kupecký počty je zjevný z pohledu do vlády, že většina je pro. Kdyby hlasovala podle toho, co se kdyby se hlasovalo podle toho, co ty lidi říkají, tak je většina pro. Absolutně. A to je samozřejmě zajímavý moment. To je velmi zajímavý moment. A dokonce já jsem mluvil s některými nejmenovanými ministry ODS. Ty by taky chtěli hlasovat pro. A teď je otázka, jestli můžou. To se neptáte na správné adrese. Já s váma souhlasím v tom hodnocení, že kdybychom všichni, a teď nechci do toho zase zatahovat jenom jednu stranu, kdybychom všichni, jak sedíme v té vládě, mohli hlasovat podle svého vnitřního přesvědčení, tak by možná to hlasování dopadlo jinak, než když budeme hlasovat podle nějakého stranického klíče. Nemám z toho radost, ale takhle politika funguje. Prostě soloví hráči, kteří se rozhodnou hrát proti své vlastní straně, nebývají moc oblíbení a nebývají dlouho členem vlády. Takže do toho bych nikoho nechtěl nutit ani tahat. Ale zase znova opakuju, já si myslím, že vlastně máme ideální příležitost teďka se o tom 2 roky bavit. Nebo rok. Protože prostě teď vypadá to, že možná v letošním roce bychom začali plnit všechna ta další kritéria. Na konci roku si udělejme kolokvium, seminář, konferenci a budeme říkat, tohle a tohle jsou výhody, tohle a tohle jsou nevýhody. A zase nejde se tomu konstatování vyhnout. Ono je to mnohem víc politické rozhodnutí než ekonomické. To znamená, ekonomové můžou sypat hromady a hromady argumentů. Ale nakonec se to musí rozhodnout politicky a ten politický důvod je zřejmý. K tomu se třeba taky dostaneme. Ale prostě myslím si, že teď máme šanci se o tom bavit. A já věřím, že jsme schopni věcnými, rozumnými, logickými argumenty přetlačit ten narrativ, že národní měna je naše největší národní bohatství a vítězství, které nás chrání před zlým světem. Takhle to prostě není. Je to přesně naopak. Naše národní měna za posledních 15 let neprokázala ani jednou, že by nějakým zásadním způsobem přinesla větší efekt, pozitivnější efekt, kdybychom v té stejné chvíli měli euro. A mimochodem, taková zajímavost,
my vydáváme za svůj velký ekonomický úspěch, že jsme v určité době před nějakými 10 lety masivně intervenovali, abychom drželi slabou korunu, abychom usnadnili exportérům vývoz, což v té chvíli přineslo jakousi šanci, že jsme překonali tu krizi s nás, než kdybychom měli euro. A na druhou stranu to zastavilo prostě rozvoj, nějaký technický nebo technologický rozvoj, protože my jsme prostě konkurovali na světových trzích tím, že jsme měli podhodnocenou korunu. A tím jsme vlastně zabalili ty naše exportéry do bavlnky. A možná teď sklízíme ty plody téhle politiky, protože místo toho, abychom měli rozvinutější ekonomiku a technologie, tak prostě jsme usnuli v té bavlnce a nedělali jsme to, co jsme dělat měli. Čili ta krize má taky svoje ozdravné efekty. My jsme ji nějakým způsobem ošvindlovali tím, že jsme sfixlovali kurz a teďka se tváříme, že to budeme dělat do nekonečna, nebo že to bude takhle fungovat vždycky, to taky nejde. Takže teď se dostávám do té ekonomické debaty, zase když tady bude sedět nejmenovaný profesor, tak mě namaže na chleba, že takhle to vůbec není. Ale já si pořád myslím, že prostě ta ekonomická debata má jednu faktickou vadu nebo problém, že vlastně všichni ti ekonomové mluví o predikcích, o tom, jak by to bylo, kdyby. A všichni víme, že prostě ekonomie není tvrdá věda. To je měkká věda, která musí zahrnout spoustu vlivů, které se nedají dopředu odhadnout. Kdyby to šlo dopředu všechno odhadnout, tak jsme všichni multimilionáři, protože to chodíme na burzu a vyhrajeme. A takhle to prostě nefunguje. Zatímco proti tomu stojí fakta. A jedno z těch nezvratných fakt je, že 20 členských zemí Evropské unie plus několik dalších, které v Evropské unii ani nejsou, dneska používá euro. A jsou s tím spokojeni. Když se podíváte na ty grafy spokojenosti, tak v žádné zemi, kde mají euro, není spokojenost s eurem nižší než 60%, většinou je 80% i více. Takže ta praktická zkušenost s tou měnou ukazuje, že to funguje, že to může fungovat. A všechny ty výhrušky, budeme držet záruky za jižní státy a za dluhy a tak dále. Za prvé to není pravda a za druhé prostě ono to tak ve skutečnosti pak nakonec není. No, jak to, že to není pravda? Jo? Jako strašení Řeckem jasně je přehnaný, ale jak funguje mechanismus ESM, ten, jak se mu říká, euroval, někdy jsme přijali evropský stabilizační mechanismus. Členské státy eurozóny ručí za půjčky, za záchranné půjčky, které vydává ten ESM. Jasně nezaplatili ani jedno jediné euro za Řecko nebo za Portugalsko, Irsko. Ale, jako ale papírově, může se přece, papírově funguje to tak, že si tyhle státy půjčili a v čase ty půjčky mají splatit. Takže může se přece stát, že je nesplatí. A ty náklady pak ponesou věřitelé, což jsou akcionáři ESM, neboli členské země eurozóny. Bude to za řadu let, ty půjčky budou mít mnohem nižší hodnotu, že je znehodnotí inflace atd. Ale nějakým způsobem přece ručej za v uvozovkách za řecké dluhy, ty členské země eurozóny. Vy jste to ale řekl hned na začátku. Máte v hlavě aspoň jeden příklad, kdy se skutečně ty dluhy splácely? Dluhy, nějaké státní dluhy, které se udělaly, tak ty se přeci nesplácí. To, ten půl no, těch státních dluhů. Refinancují se, platí se úroky a tak dál. A zase naše vlastní státní dluhy nás dneska stojí 100 miliard ročně téměř, protože ta obsluha toho státního dluhu něco stojí, to je všechno pravda, ale není pravdou, že bychom my Češi splácet byť jenom malý podíl dluhu v Řecka. Nebudeme ho splácet nikdy a nebude ho splácet nikdo. Ne. Je to cynické konstatování. Může se stát, že Řecko jako defaultuje na půjčky, které si půjčilo nejdřív bilaterárně, pak přes mechanismus EFSF, potom byl vytvořen ESM. Jo, je několik zdrojů, jaký mu půjčil Mezinárodní měnový fond, ty půjčky už splatilo, mimochodem Mezinárodní měnový fondu Řecko, ale není vyloučený, prostě teoreticky se může stát, byť se to nestalo, že Řecko prostě defaultuje na tady ty půjčky. Krizi nelze vyloučit nikdy, to za prvé. Samozřejmě, to je pravda. Vstupujeme do nějakého systému, který jeho cílem a významem je, že ty krize minimalizuje, stabilizuje. Kdybychom brali to, co říkáte vy, tak by možná bylo dobré, aby Severní Morava měla vlastní měnu, protože je výrazně zaostalejší ekonomicky proti Praze a mohli by si svoji ekonomiku řídit tím, že zdevalvují slezskou korunu. Mně to úplně smysl nedává. Dobrý nápad. Ale jako, jestliže pojmeme ten trh, tu eurozónu jako jeden ekonomický celek, tak je to úplně stejný jako celek Česko nebo Česká republika, jakkoliv to chcete nazvat. Prostě čím je ten balík větší, tím je přeci stabilnější. A jestliže říkáme, může krachovat Řecko, úplně stejně může krachovat Česko. I když jsme přirozeně spořivější a jaksi rezervovanější k těm dluhům a tak dál. Ale jestliže budeme v tom mechanismu,
tak jako je Řecko bezpečnější proti případné krizi a pádu na úplné dno, protože jí z toho ty ostatní vytáhnou, tak to samé se může stát Česku. A stejně tak my taháme občas, ať se na mě na Moravě nezlobí, ale my prostě občas platíme dluhy za severní Moravu nebo za severní Čechy, protože prostě ten celek je takhle nakoncipován a má takhle fungovat a má stabilizovat. A přece lépe se stabilizuje na trhu pro 400 milionů, než na trhu pro 10. Je pro vás důležitější ten ekonomický nebo ten politický argument? A teď tím politickým argumentem myslím jako větší provázání těch struktur s těma evropskýma. Prostě samozřejmě. Samozřejmě. Prostě na příchod do té první rychlosti, když mluvíme o dvou rychlosti. Když jsem říkal, že to je primárně politické rozhodnutí, tak je to pravda. Když budu sám proti sobě střílet do vlastní brány, tak v tom ekonomickém pohledu samozřejmě i já, protože jsem absolvoval finance na Vysoké škole ekonomické, tak vím, že mít jednu fiskální politiku a 27 monetárních politik prostě nebude úplně dobře fungovat. Jednu monetární a 27 fiskálních, protože vždycky jsou někde volby a vždycky nějaká vláda bude mít tendenci trošku se zadlužit, aby si koupila pár hlasů navíc. A to prostě je to riziko, které mě při mé ekonomické erudici jako pořád tam svítí něco, jako jak tohle udělat. Jako já vím, no, federalizací, ale to teďka nebudeme říkat. Ale prostě já si ty ekonomické aspekty uvědomuju a právě proto si myslím, že úplně nejdůležitější je ten politický a to, co jste řekl vy. Mít euro znamená být hlouběji zapasován, zakořeněn, zaintegrován do západních struktur, do zemní svobody a demokracie. A my to nutně potřebujeme, protože kousek od našich hranic už se nám tady rozpíná a střílí jedna východní despocie, která má velkou chuť na to, abychom se co nejdřív dostali zpátky do jejího vlivu. A jestliže jsme si už snad od roku 89 zafixovali, že patříme na západ, že chceme zpátky do Evropy, že jsme v NATO, tak každá další forma, vyšší forma integrace je z mého pohledu cesta správným směrem, která nám dává větší odolnost vůči těm atakům z východu. A nemusí to být jenom Rusko, může to být Čína. Tyhle východní země nenávidí demokracii, nesnáší svobodu, nemají žádný respekt k lidským právům. A my jsme přeci společnost, která tohle deklaruje jako svoje základní kameny a měli bychom je chránit. A být součástí eurozóny je jeden z těch krůčků, jak to udělat. My prostě budeme patřit do toho klubu. Další věc, která se neříká, my přeci vyvážíme do eurozóny 80% a z toho 80% do eurozóny, čili asi 65% jde do eurozóny. A přece všechno, co se v eurozóně odehraje ekonomicky, monetárně, tak na nás nutně dopadne. A máme jenom možnost buď to jenom sedět za dveřma a čekat, co si tam ty velký kluci upečou, anebo sedět u toho stolu, když se to bude řešit. My se nemůžeme odstěhovat za severní pol, nebo za severní polární kruh a tvářit se, že se nás to netýká. My tady žijeme, tohle jsou naši sousedi, tohle jsou naši obchodní partneři a oni všichni jedou v euru. A my musíme s nimi obchodovat v euru, ale přitom pořád si povedeme paralelně svoji vlastní měnu. To nedává ekonomický smysl vůbec. Takže ani ekonomicky, ani politicky prostě si myslím, že není dobře sedět za těmi zavřenými dveřmi, teda my už dneska smíme sedět uvnitř toho klubu, ale nesmíme nic říkat. A to máte určitě pravdu, že takový ty argumenty nesmíme tam vstoupit, protože podívejte se na Itálii, zbankrotuje, my za to budeme platit, jestliže zbankrotuje Itálie, tak my na to doplatíme, ať jsme v euru nebo ne, to je jasný, jo. Ale vy jste politik a vaší úlohou je teda přesvědčit o tom, co chcete voliče, jo. Tak jak přesvědčíte těch 80% populace, která to nechce, když jako Česku podle mě chybí nějaký příběh, proč euro mít. Koruna je tady, my se tomu můžeme smát, ale je to identitární věc. Je to věc české identity, takhle to tady prostě za ty roky je. Ve 20. letech nebyla tady hyperinflace, myslím 20. leta 20. století, teda a teda, zatímco Slováci to měli jako výraz té emancipace z Československa, že jsou stejně velký jako ti velcí čeští bratři pro pobaltské státy, je to nástroj větší bezpečnosti a tak dále. Takovýhle příběh my Češi nemáme a já se trochu bojím, že my jako stoupíme do té eurozóny z úleku, jo? Že najednou uvidíme, mysleli jsme si, jak všechno skvěle umíme, jak ta ČNB tu inflaci strašně dobře umí, mnohem líp než ta tupá ECB, jo? Čeští ekonomové tady předpovídali pád eura už asi posledních 15 let, že přece to jsou hlupáci na tom západě a najednou zjišťujeme, že stagnujeme
ekonomicky jsme na tom nejhůř z celý 27. Nedosáhli jsme úrovně ekonomicky ještě před covidový. Inflaci máme jednu z nejvyšších, často nejvyšší v celé Evropské unii. Teď už se to teda samozřejmě mění. A najednou jako se leknem, aha, tak my zase tak dobrý nejsme, tak přijměme to euro. Jo? Není to jako ten nejhorší možný příběh stoupit tam z úleku? Totiž pro mě tam nezaznívá ten politický moment. Čas furt se, furt se vede ekonomická debata, která ale tam... To nemá víc proti. Ale zase jako řeknete větší zakotvení na západě, teď my jsme na západě, ne? Jsme v EU, v NATO, potřebujeme ještě nějaké jako větší zakotvení. Každé větší zakotvení je dobře, proto to říkám. Takže ty lidi budete přesvědčovat tímhletím primárně. Tak jo? Já myslím, že bychom je měli přesvědčovat něčím, čemu oni sami jsou schopni uvěřit. Nejsem si tak úplně 100% jist, že v tuhle chvíli ten hlavní vzkaz být v eurozóně znamená být hlouběji zakořeněn do západních struktur, jestli je srozumitelný a jestli je vítaný. Já opravdu nevím, protože říkám, máme 2-3 roky na to, abychom trošku změnili průběh té debaty, protože 20 let se tady o tom buď nedebatovalo, anebo se říkalo zlý Brusel, špatné euro, za chvilku to skončí, zkrachuje to, nebude to fungovat. A ono se ukazuje, že ne. Vy jste říkal zleknutí nebo z vystrašenosti, tak já bych to nazval třeba tak, že prostě se poučíme z toho, vystřízlivění, třeba poučení se, prostě vyhodnocení reality, zjistíme, že ty předpovědi katastrofické prostě se nenaplňují, že to vlastně funguje a že to dává smysl. A ještě jednu věc si řekněme, ono není až tak úplně náhodou, které síly politické dneska tak strašně bojují proti euru. Komunisti, SPD, tedy fašistické hnutí, přísaha, ano. Reichl, ano, taky. Ano, je ano, takový... Ano, Andrej Babiš říkal, že chce euro, a pak teď říká, no, že ho ano, nechce. Andrej Babiš a všichni jeho zaměstnanci říkají vždycky to, co řekne Andrej Babiš, tak Andrej Babiš říká to, co se dneska. Před 10 lety byl pro. A kdyby ano, se náhodou, jak si ta debata posouvala postupně k tomu, že vlastně euro je fajn, tak se podívá na průzkumy a řekne, a já jsem vždycky byl pro euro. A tak to bude. Jako to si přeci nedělejme iluze. Ano, žádný kotvy morální, etický či jiný nemá. Andrej Babiš v referendu, když bylo o vstupu do Evropské unie v roce 2003, tak hlasoval proti vstupu Česka do EU. Říká. Ne, on to teď neříká, ale jsem to našel v nějaký dobový zprávě, když byl jenom podnikatel, tak to nebo jenom podnikatel, to nemyslím, jakože nebyl i politik, tak se k tomu jako přiznal, jsem se na to pak vtal jednom rozhovoru, říkal, tak to už si nepamatám, jako jsem hlasoval, ani si Si to nepamatám, ani jsem se ho nepýtal, ale... Ale pojďme dát sázku, na konci mandátu téhle vlády, kolik myslíte, že bude podpora eura ve veřejnosti? Kolik mám sadit? Ne. O nic, jo, jenom tak. No tak to se mi to sází, když to není o slávu. Tak já nevím, no. Bude to pod 50, obávám se, ale bude to těsně pod 50. Fakt? Cokoliv bys řekl ty? 40. To taky těsně pod 50. Já myslím, že půjde nahoru. Půjde nahoru, ta podpora půjde nahoru, protože se konečně začínají říkat i argumenty z druhé strany. Kdyby nic jiného, tak prostě tohle je ten důležitý zlom, že teď se najednou ve veřejném prostoru začínají objevovat argumenty i pro. Myslím si, že já jsem viděl poslední průzkumy CVVM, pokud se nepletu, 23, něco takového. Je tam vidět určitý posun nahoru. Myslím si, že kdyby se udělal teď, tak tam bude zase jako, on se udělá nějaký, jo? Průzkum. Nějaký průzkum, takže tam bude zase nějaký posun nahoru, ale kolik ty? Já říkám 33. Srabe. Já jsem realista. Ale hope for the best, but prepare jeden for dotaz, the worst. Jeden dotaz. Když to prezident řekl v tom projevu, překvapilo vás to? Trochu jo. Trochu jo, já jsem... A ptal jste se ho nebo Hrdy Zajíčka nebo někoho? Kdo jsem já, abych psal panu prezidentovi projevy, to v žádném případě. Je pravda, že já jsem se docela těšil, že pan prezident řekne, že budeme letos slavit 20 let v EU, protože asi víte, že já jsem koordinátorem těch oslav a asi víte, že jsem na to nedostal ani korunu. Jasně. A samozřejmě každá zmínka tohoto typu mi dělá dobře a z takhle jaksi vysokého místa ta zmínka zazní hlasitěji nebo je víc slyšet. A když potom zaznělo to euro, tak jsem takový, nečekal jsem to, ale není nejmenších pochyb o tom, že ta naše drobná vnitrovládní přestřelka by vlastně asi média tolik nezajímala, kdyby nezaznělo tohle jasné slovo, které evidentně vystřelilo ze židlí lidi, jako je Václav Klaus a další, kteří prostě dneska cítí, že by to mohli konečně prohrát. A začali strašně bojovat. A to je další věc, když se ptáte na to, kam se za 2 roky dostaneme. Záleží na tom, jak moc ještě tyhle relikvie z minulého století mají sílu přesvědčovat dnešní generace. A pozor, další věc. Každým rokem nám dozrává další ročník mladých lidí. A
čím mladší generace, tím větší afinita, větší náklonost ke všemu evropskému, protože prostě mají za sebou Erasmy a žijí v tom prostředí a vidí, že to funguje, jezdí do světa, vidí, jak to probíhá jinde. Takže ta jejich česká uzavřenost, abych zase nenarazil, tak se prostě rozpouští, čili za dva roky to bude minimálně o ty dva ročníky zase ještě lepší a naopak z té druhé strany budou ty odpůrci ubíjat. Zase, aby jsme to jako jenom nekarikovali, jo? Že jako zapšklé fosílie před počítačových dob jsou proti přijetí eura, třeba Marek Mora, že jo? Náměstek ministra financí, člověk, jako, který má evropskou zkušenost jako skoro nikdo v téhle zemi, byl nejvlivnějším Čechem v Bruselu leta, tak není proti přijetí eura. Já neříkám, že má pravdu nebo že nemá pravdu, ale jako s Markem Morou, já jsem o tom mluvil docela dlouho a docela detailně. Bylo to zajímavé setkání, že tam seděl Marek Mora, Zdeněk Tůma a já. A měli jsme strašně zajímavou debatu. A abych si neodvážil, a škoda, že tu není, aby to mohl případně korigovat, ale abych si neodvážil říct, že on je proti euru. On říká ten zásadní argument, kterýmu já rozumím, že nejhloupější řešení je být v RM2, a nemít stanovený datum, kdy vstoupíme do eura. To znamená, on není primárně proti euru, natolik je jaksi erudovaným ekonomem, aby věděl, že to má pro i proti, ale říká, a to má pravdu, že nejhorší řešení je udělat ten první krok a nemít nachystaný ten druhý. Na druhou stranu, Dánové to takhle mají 20 let a funguje to, není to pro ně výhoda, naopak, oni ztratili výhodu té flexibility a nezískali výhodu toho, že jsou v eurozóně, takže to je opravdu nejhorší řešení. Ale nemyslím si, že Marek Mora je primárně zásadně proti euru. No, se s tím docela dobře znám, takže tak myslím, že vím, co si myslí, ale není tady přesně, tak to počkej, nebudeme. Ještě k tomu RM2. Tak dobře, tak mě to neřekl takhle, mě řekl, že si myslí, že RM2 nemá smysl, pokud nebude ten ale, další krok. Když jsme u RM2, myslíte si, že existuje jakákoliv pravděpodobnost, že na konci funkčního období téhle vlády budeme v RM2? Já bych si to velice přál a uvidíme, kam se posune ta debata ve vládě a ve společnosti a kdo získá větší váhu nebo odvahu ten krok nabrhnout a udělat. A pokud bychom to udělali, tak bude platit to, co jste říkal před chvílí, že budeme znát, teda to, co si myslí Marek Mora, že bychom znali v tu chvíli ten datum přijet. Ono to pak jde hrozně rychle. Já jsem se koukal na ten časový plán a jakmile splníte ty dva roky v RM2, tak pak je to asi 8 měsíců do přijetí té měny. Jo. Zhruba. Dobře, ale tam jsou ještě nějaké únikové cesty. Jasně, a hlavně jasně. Jako zase my se tady tváříme, že ale to je. Ale jestli byste stanovovali ten termín, protože ono by to teoreticky. Já bych se tomu nebránil. 27, 28. Já bych se tomu vůbec nebránil, ale jestli už prostě bude vůle říct rovnou i termín přijetí eura, to se obávám, že nebude, protože pan premiér řekl, za mé vlády se euro řešit nebude. A my říkáme, jasně, my neřešíme euro. My chceme, aby byly vytvořeny podmínky, aby se euro mohlo řešit v příští vládě. A to chceme. A nic, nikam jinam dál to netlačíme. Marek Mora nebo vy, prostě ano, víme, že dlouhodobý pobyt v RM2 není nejvýhodnější, ale taky to není jako nesmysl, není to nemožné. Je to, může to fungovat. Nehledě k tomu, že z RM2 se dá vystoupit, tak jako vystoupili Švédové v době, kdy měli pocit, že se jim to nevyplácí nebo že se to nehodí. Takže tam je pořád ještě velká míra volnosti, co se s tím dá během těch dvou, případně i dvou let a 8 měsíců udělat. Dá se z toho vždycky ještě včas vystoupit, ale možná, že v té době už budeme jasně vědět, že je to dobře. No tam by bylo teď úplně jako přeháním, jo? Ale kdyby Andrej Babiš zvítězil v dalších volbách, tak to připomíná situaci Roberta Fica, který do voleb vstoupil slavně s tím, že eurozóna v žádném případě a pak tam slavně vstupoval a vydělal na tom politicky. Jo, ano, vydělal na tom. Ale rozdíl Slovensko, to je krásný učebnicový příklad, kde vlastně v době vstupu byla asi 30% podpora, jo. A dneska je to 80%. Přesně jak říkáte, jako ve všech zemích ta podpora narostla, lidi jsou spokojení s tím, že mají euro, ale rozdíl Slovenska a Česka je ten, že Slováci předtím, než tam vstoupili, tak udělali reformy. Kde je česká reforma důchodového systému, zdravotnictví, mandatorních výdajů, jo? Malé krůčky. A s eurem tyhle reformy by se dělaly složitější, že? Když si nemůžete pomáhat tak tím kurzem. Jo? 3 roky, 4 roky. Já to jako pořád se vracím k tomu, když my přeci teď v tuhle chvíli nevstupujeme do eurozóny, nepřijímáme euro, ale chtěli bychom, to nevím, jak to dopadne, ale chtěli bychom, abychom na to byli připraveni za nějaké 3-4 roky. A jestli optimální pro mě by bylo, kdybychom řekli, tak v roce 25 vstupujeme do RM2, to znamená, že v roce 27 můžeme vstupovat do euro. A to už bude úplně jiná vláda a je otázka, jak bude vypadat. Ale predikce, ne, to není predikce, to je scénář teoretický,
Andrej Babiš jakožto premiér a Jan Skopeček jako ministr financí tady sklidí plody vaší práce a slavnostně Jan Skopeček vstoupí do eura. No, ale Robert Fico taky změnil názor. Dokážu si představit, že Andrej Babiš změní názor u Jana Skopečka, si to určitě představit nedokážu. Andrej Babiš to je tomu no. průzkumech. No. Ten by dostal od svého bývalého guru a pořádně no, po hlavě. No, tak by mohl rezignovat třeba jako ministr. Chybí nám jedno téma, protože se blížíme pomalu do závěru. Oba mizíte na akci ministerstva zahraničí, můžeme asi říct. Většina, veto, velký téma. Další věc, která je vám mlácena o hlavu, že chcete zradit české zájmy, vzdát se práva veta v Evropě. Proč, prosím pěkně, chcete také zradit? To je zase, samozřejmě není moc složité zjednodušit, simplifikovat nějakou otázku na jenom ano, ne, ještě případně k tomu přidat nějakou zrádnou konotaci, zlá, falešná slovíčka a podobně. Nesouhlasnou vlnovku. Nesouhlasnou vlnovku. Je potřeba říct zaprvé, že v Evropské unii se už v tuhle chvíli 80% všech rozhodování děje pro užitím většiny, respektive kvalifikované většiny. To znamená, to není žádný průlom, že bychom se teď rozhodli zbavit národní identity. Druhá věc, jestliže se bavíme o tom, a Česko to dlouhodobě podporuje a tlačí, že se Evropská unie má rozšiřovat o další členské státy ze západního Balkánu, Ukrajinu, Moldavsko a další případně, tak se musíme nutně bavit o tom, co takové rozšíření přinese do fungování Evropské unie jako celku. Jestli máme mít opravdu 35 komisařů, jestli každá země bude mít svého komisaře, jestli máme mít větší parlament, protože další každá země bude mít další svoje poslance. A také o tom, jak bychom případně mohli hlasovat v té větší skupině. A ano, nezapírám, chování Maďarska a Viktora Orbána v tuhle chvíli vyvolává otázky, jestli právo veta náhodou není zneužíváno jednou zemí, notabene ještě jednou zemí, která pracuje ve prospěch třetí země úplně mimo EU. A vlastně, já jsem o tom měl hezkou debatu s paní Judit Varga, maďarskou ministryní, já jsem mi říkal, ale vy říkáte, že to je projev národní suverenity. Ano, ale moje národní suverenita, náš národní zájem dneska je podporovat Ukrajinu. 26 zemí chce podporovat Ukrajinu a vy, jediný, bráníte naplnění mých ambicí, národních ambicí, mých plánů a potřeb, protože vy máte to veto. Takže, a co ona řekla? Že jí to nezajímá. Ale ta debata je o tom, co s tím. A veto je v tuhle chvíli trošku, řekněme, fetiš nebo něco, co jakoby není diskutovatelné a já říkám, a neříkám to jenom já, říká to i ta studie francouzsko-německá, pojďme hledat mechanismy, jak ochránit práva těch malých, protože to je ten největší důvod, proč my nechceme veto, že by nás ty velký kluci přehlasovali. Takže řekněme, že veto může být použito, když na něj se seženou třeba 3 hlasy, nebo 4 hlasy, nebo počet obyvatel, nebo něco takového. Nebo si prostě nechme jasně právo každé země, že před některým konkrétním hlasováním řekne, toto je předmět našeho národního zájmu, já žádám o právo použít veto. Což ale dneska lze podle článku, teď nevím, museli by to nějakým způsobem zdokumentovat, proč. Jo. Není možný jenom říct, mě volal Putin, že to mám zakousnout, jo? Tak jako, takhle to nefunguje. A musel... Tak to může být sice kravenské jako životní zájem, jestli mám být... Putin čáv Ale nevím, jestli bych to takhle úplně chtěl říct na to plénum. Takže prostě je tam v tuhle chvíli na stole řada možností, jak to udělat, aniž by ty národní zájmy byly poškozeny. A pak je teda to hlavní a nejdůležitější. Případné změny jednomyslného hlasování by musely být jednomyslně schváleny. To znamená, že velmi pravděpodobně je to hra s nulovým výsledkem a velmi pravděpodobně k tomu buď ještě dlouho nedojde, ne-li vůbec, anebo se prostě postupně pod tlakem situace vydírání jedním nebo dvěma státy dostaneme k tomu, že se budeme snažit něco udělat pro to, aby Evropa byla schopná efektivněji, rychleji reagovat na krizové situace. Teď jsme to viděli, válka, covid a tak dál. Tam prostě, když to jednotné hlasování má svoji váhu, je skoro neprůstřelné, všichni jsou s tím nakonec nějak smíření a vlastně s tím nejde pohnout. Většinové hlasování plodí nutně v každém hlasování nějakého poraženého, který bude naštvaný a řekne příště vám to odvedu. A jako tam je spousta zádrhelů, který v tom všichni vidí. A proto říkám, nic víc se zatím nestalo, než že statečný opět pan prezident řekl, že bychom se od té debatě neměli bránit. A já si myslím, že nemůžeme se jí ubránit, ona už běží. No, ona běží, právě tomu jsem se chtěl dostat. Úplně jednoduchý
technický v podstatě dotaz. Evropský parlament schválil rezoluci, která vyzývá členské státy ke změnám smluv i s ohledem na, na to hlasování. Členské státy se k tomu musí vyjádřit, to víme. Co my řekneme? My řekneme, v žádném případě nechceme měnit smlouvy, ta pozice je česká, je dlouhodobě stabilizovaná. Ale hlasování se dá změnit bez úpravy smluv. Tou takzvanou pasarelou, která vyžaduje taky jednomyslný souhlas. No právě. Přesně. No právě. No a to, to řekneme co? No, že nemůžeme to v tuhle chvíli odsouhlasit. Mm-hmm. A tam je, to bude na Evropské radě, a tam je to ale... Ale jinak já si teda osobně myslím, že nemusí být Česko zase tím nejradikálnějším odpůrcem, že pro naši roli v EU by možná bylo lepší, kdybychom říkali, pojďme se o tom bavit, máme z řadu výhrad a tu s odpuštěním špinavou práci, ať odehrají někteří jiní. Já jsem se na to ptal premiéra a tam bylo vidět, že mu se do té odpovědi moc nechce, protože on si myslí maličko něco jiného, než říká. My jsme se o tom bavili a on říká taky něco jiného. A to je vlastně strašně zajímavý. Já jsem jako si dal tu práci a přečet jsem si těch asi 5-6 brožur, co napsal Petr Fiala někdy mezi lety třeba 2015, 2019 o EU. Jako to je šílený čtení. Pardon, to je jak z SPD. Brusel bojuje proti národním zájmům a td. A td. A teď mluví úplně jinak. Tak je otázka, jestli změnil názor, nebo jestli už je nepsal to, co si... Názor. No ale možná nepsal to, co si myslí tehdy, že to bylo po britském referendu, tak to bylo módní tohle říkat. Tak já vlastně nevím, co on si myslí. No, on si podle mě myslí, že to hlasování i snížením té kvalifikované většiny by nám pomohlo. Úplně upřímně. To si myslím, že on si myslí. A ona to je asi pravda v mnoha případech. Ale nemůže to říct. Ne vždycky. Ale on to nemůže říct dovnitř té strany, to je celý. A já si fakt myslím, že my se tady v tuhle chvíli strašíme bubálky na stěně, které vůbec nejsou reální, protože, jak jsem říkal, jednomyslné hlasování může být zrušeno jenom jednomyslným usnesením a takové podle mě v nejbližších dekádách možná nenastane. A je otázka, jestli to náhodou taky není uměle vytvořená bariéra právě pro případný vstup Balkánců a tak dál, protože prostě někdo si říká, tak chcete Balkán, tak, ale musíte zaplatit. A pak jsou tady ještě ty možnosti jakéhosi vyjednávání, někdo půjde na kafe nebo na záchod. Poslední dotaz. Jeden z posledních. Povídej. Jo, tlačí nás čas. Tebe tlačí čas mě, ne? A pana ministra tlačí čas. No. Ale... Když se tady pak mluvit sám zase. To bych mohl, to mi jde. No, konečně. To mi jde. Eurokomisař. Velký téma. Tam je to jednoduchý. Podle Víta Rakušana premiér tu verzi potvrdil, existuje skutečně dohoda, která vznikla při sestavování koalice, vznikla za zajímavých okolností, tomu se někdy možná dostaneme, já to někdy řeknu, na poslední chvíli, takzvaně nebudu to popisovat, že STAN bude ten, kdo bude nominovat kandidáta, v tomto případě Danuši Nerudovou asi, uvidíme, ale... Je to jedna z možností, je to určitě. Jedna z možností. Myslíte si, že se vám, protože existují hlasy z ODS a tak dále, které chtějí zpochybnit z Pirátů tu dohodu, že se vám jim podaří udržet? Já chci především vyslovit naději, že pan premiér je skutečně konzervativní člověk a ví, že dohoda jednou učiněná podáním ruky. A když to potvrdil jednou, tak předpokládám, že za půl roku nebo za rok neřekne něco jiného. Na druhou stranu jsme všichni politici a víme, že prostě polívka se dosoluje až na konci, nebo se medvědce krájí až po honu. Prostě pokud by STAN, řekněme, v těch volbách nějak fatálně neuspěl a měl nějaký jednociferný 5% blízký výsledek, tak ta naše vyjednávací pozice bude výrazně slabší a tlak z jiných stran, které třeba zásadně uspějí, bude větší. To je jedna věc. Nicméně STAN cítí svoji zodpovědnost a svoje právo evropského komisaře nominovat, navrhovat, vytipovávat. Asi ta dvě jména, minimálně dvě jména už vzduchem kolují, takže je můžu říct, Danuše Nerudová a Jozef Síkela. U obou si myslím, že jsou to relevantní kandidáti, kteří by v tom grilování uspěli. A to je mimochodem další věc, že můžeme někoho poslat a on pak se může ukázat jako neschopný, ale velmi optimistický třeba. On nemusí být ani tak neschopný, ale může mít pár jako zářezů v minulosti, který se blbě obhajuje. Tak třeba, no, nebo něco na ten způsob. Takže samozřejmě on je to běh na dlouhou trať, který ještě navíc můžete těsně po volbách najednou zjistit, že jste běželi špatnou trasou. Jo? Že prostě my v tuhle chvíli se STANem zkoušíme tu či onde, jak si jednat, vyjednávat, jaký by byly představy, jaký by byly zájmy.
abychom byli připraveni, až to potom přijde. A pak se může stát, že ten, s kým to teďka vyjednáváme, tak pak nebude ten, který to bude rozhodovat. Může se stát strašná spousta věcí, takže musíme být opravdu flexibilní a tu matici mít co možná širokou a mít ji připravenou. S tím, že bych se chtěl smířit s tím, že pan premiér řekne, ta dohoda, kterou jsem s váma udělal, už neplatí, tak s tím bych se směřoval velmi obtížně a myslím si, že to k jeho životnímu stylu nebo k jeho životnímu nastavení nesedí. Ale nemůžu zase vyloučit, že bychom prostě se dostali do situace, že budeme hledat nějakého kandidáta, který bude přijatelný i pro ODS a bude něčím někde mezi nebo něco takového, ale zatím předpokládám, že ta dohoda prostě platí a že my budeme těmi, kdo bude navrhovat. Tak my jsme tady v jednom z minulých bruselských diktátů konstatovali, že dosud každý český eurokomisař se jim stal náhodou na poslední chvíli. Tak a udělali jsme predikci, že letos tomu tak nebude, že to bude Danuše Nerudová, tak uvidíme, jestli se jako vždy zmýlíme. Je to nebo ne. Já se většinou mýlím. Teda. Já tak. Tak zase nebudeme si zastírat, že jedno z kritérií může být gender a že prostě potom bude-li požadavek na to, aby to byla žena, tak se tam zase trošku to. Na druhou stranu, my jsme, my jsme teď dvakrát ženu dodali, jo, když to řeknu, takže je řada na jiných, když by to jako fakt takhle bylo, což asi bude snaha udržet paritu genderovou v té příští Evropské komisi. Každopádně bruselský diktát pro dnešek končí. Ministr pro evropské záležitosti Martin Dvořák ze STAN. Musí zaznít. Musíme odejít. No. Počkej, ještě poslední. Rychle. Posloucháte bruselský diktát. To včas, jo, minule jsem říkal, že jste mě dojali, jak jste o mě hezky. Občas nebyla moc dobrá odpověď. To, tak ještě jednou. Posloucháte bruselský diktát? Nadšeně. Martin Dvořák, ministr pro evropské záležitosti. Díky moc, že jste přišel do vašeho oblíbeného podcastu. Je to můj oblíbený podcast a byl jsem tady rád. Děkuji za pozvání. Děkujeme, mě my se s vámi loučíme zase příště. Čau. Díky, čau.